Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa kýchá. Kamarádi, dneska musíme dodělat u Lenských ta okna ve střeše. Béďo, Luďo a Maxi, vy pojedete se mnou. A my, Julčo, pojedeme postavit k paní Trnkové nový kruhový sušák. Bezva? Co je to? Kruhový sušák, Julčo? Víš, to je taková... Ano, pane Okurko? Samozřejmě můžeme. Mám nějaké pneumatiky na dvorku. To není problém. Stejně se tam chystáme jet. To byl pan Okurka. Chce, abychom mu odvezli nějaké staré pneumatiky. Tak dobře. Uvidíme se později, Bořku. Pojeď, Julčo, nesmíme nechat paní Trnkovou čekat. Nejspíš potřebuje usušit spoustu prádla. Na co potřebuje pan Okurka ty pneumatiky? Nevím, Béďo. Zapomněl jsem se zeptat. Co je to ten kruhákový sušák, Týno? Je to kruhový sušák, Julčo. To je prádelní šňůra, jenže není natažená rovně, ale do kruhu. Aha. Už chápu. A jede Bořek s pneumatikami. Vždyť už bylo na čase. Vydrž, Hugo, Max jde na pomoc. Luďo, můžeš mi pomoct? No, snad, Božku. Pojď, Béďo, polož pár těch pneumatik na tenhle roh. To je hračka. Aši! Opatrně, Béďo. Tak, to by mělo stačit. Aši! Aši! Pro pána, řekl bych, že máš senou rýmu, Béďo. Co je? Co je to? Sená rýma, Božku. To je alergie, Béďo. To znamená, že když si u něčeho dráždivého blízko, začneš hned kýchat a slzí ti oči. Někdo je alergický na kočičí srst, někdo na psí chlupy. Janáčku! Ty jsi alergický na věci, jako je seno, tráva a květiny. Já vím, na co je alergický Hugo. Na práci. Já to slyšel. Když mě tady nikdo nechce, tak půjdu a najdu si někoho, kdo mě chtít bude. Měl by se svrátit na dvorek, Béďo. Dobře, Božku. A ty, Luďo, mi podávej pneumatiky. Zdravím, paní Trnková. Dobré ráno, Týno. Nemůžu se rozhodnout, kam jen ten kruhový sušák postavit. Můžete mi ho prosím podržet, abych se mohla podívat, jak by tady vypadal?
Béďo, ty se ale brzy zpátky, kde jsou ostatní? Bořek mě poslal domů, mám cenou rýmu. To bys měl být v klidu, Béďo. Aši! Dáme se do toho, doděláme to tu. Nejdřív přibijeme izolační folii a potom položíme střešní krytinu. Ale nevzali jsme si sebou izolepu. Ne, Maxi, myslím izolační folii. Dává se pod okno, aby dovnitř nemohla zatékat voda. Nechceme, aby měli na půdě mokro, že ne? No, to nechceme. Dobře, tedy. Dokážem to utěsnit? Jasně, dokážem. No, snad. Julčo, ten kruhový sušák postavíme sem. Už máš připravený beton? Už to bude, Týno. Haló, Hugo je tady, haló. Aha, nemáte na Huga čas, co? Tu máte. Chytejte. Já vás nezajímám. Můžeš podat další tašky, Luďo? Dobře. Tady jsou, Bosku. Opatrně, Hugo. Ty tašky se snadno rozbijou. Promiň, Bosku. Nech to udělat Luďu, ano? Jen jsem se snažil pomoct, Bosku. Dobře, Hugo. Mám pro tebe jinou práci. Zaběhni k nám na dvorek a zjistí, jestli je Béďa v pořádku. Spolehni se, Hugo, vždy k službám, Bosku. Na mě je spolehnutí, nic se neboj, Béďo, doktor Hugo ti co nevidět tu leví. Jú, prima. Skutečně, Týno, to je ale nádhera. Tady, jen něco maličkého jako poděkování. To je od vás moc hezké, díky. Rádo se stalo. Páníčka. Jsem Hugo, točící se strašák. Můj nový sušák. Slez dolů, Hugo. Já jen zkoušel, jestli to funguje. To není hračka, Hugo. A vůbec, neměl bys strašit ptáčky? Dneska ne. Bořek mi přidělil důležitou práci. Nemůžu tu jen tak stát a klábosit. A ten strašák. Díky, Maxi. Myslím, že to tu máme už hotové. A počkat, co je to, Luďo? Musel to tu nechat Hugo? Vezmeme ji zpátky na dvorek. Směr domů! Tada! Hugo volá Béďu. Ticho, pst. Neprobuď ho, Hugo. Béďovi není dobře. Já vím. Bořek mě sem poslal, abych se o něj postaral. Zjistím, kvůli čemu začal kýchat. Dostal se nou rýmu, Hugo. To už všichni víme. Co když je alergický na něco jiného, třeba na mléko? Nutí tě to zase ke kýchání? Hugo, nech Béďu na pokoji. A co třeba kočičí srst? Má alergii na seno. Seno, no a co já? Strašáci jsou celý vyspaní senem. Co to tu zase vyvádíš, Hugo? Nutí tě tohle, abys zase začal kýchat. Nevymýšlej hlouposti, Hugo. Ty jsi přece udělaný ze starého sena. Jenom čerstvé seno nutí Béďu kýchat. Jsi v pořádku, Béďo? Není to tak zlé, Týno. Tyhle květiny jsou čerstvé. Máš pocit, že po nich budeš kýchat? Hugo! Svůj účel to splnil. Béďo! Hugo! Co se to tu děje? Pozor! Tohle si vezmu já. Díky, Hugo. Hugo, je zapotřebí, abys pořád dělal potíže. Já se jen snažil pomoct, Bosku. Tak nepomáhej! Dobře, já nebudu. Mohl bys ze mě sundat tu pneumatiku? Jenom, když mi slíbíš, že se už nebudeš pokoušet nikomu pomáhat. Slibuju, Bosku. Skvěle.
Snad to je poslední pneumatika, co mám dnes v rukách. Díky, Bosku. Hugo není k službám, Bosku. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.